Ahoj, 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 tady Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás v siderickém tarotskopu na rok 2020. A mám tady připravené anděle hvězdného Avalonu a já se tady budu chvilinku míchat a budu se ladit na všechny své odběratele a náhodné chodce. To jsem řekl, jen jsem to řekl, už mi tady vystřelila karta. Tak se na ní podíváme, protože je poplatná pro nás všechny. Nejagáš. Tak to jsem nečekal, že to bude takhle a rychle. Nejagáš. Magická pravda. Tak já se tady naladím na tu kartu. Abys dosáhl svého nitra a napil se z pramene své moudrosti, vzdej se utrpení. Vykopej ho z kořeny, teprve pak rozjímej. Pravda se ti ozřejmí sama, nezastřena lží a klamem. Pomoc přichází ve správný čas. No, já když se na tu kartu ladím, tak vlastně ona je takovým vládcem pro ten rok 2020. Jo, ona nám bude vládnout a bude nás vést vlastně de facto. A říká, vzdej se utrpení. No jo, ale to je takový jako příliš obecný, že jo? Jak se mám vzdát toho utrpení? A co když nemám pocit, že bych vůbec trpěl? Ale jsou nějaké vzory, řekněme, které opakujeme a které nejsou v souladu s naším nejvyšším dobrem. A já si myslím, že dost věcí mám jako vyčištěných, zpracovaných a stejně vždycky najdu něco, o něco někde škobrtnu a řeknu, aha, to je zajímavý, tak tohle si bych měl taky ještě vykopnout. Zrovna dneska, jo, se mi to stalo. A vykopej ho z kořeny. Možná si to tak i můžu představit a možná bych si mohl udělat i v klidu meditaci, jo, jak vykopávám kořeny. A když to říkám, tak úplně vidím někoho, jak zápolí na zahradě s nějakým stromkem, co chce vykopat. A tím, že to dělá fyzicky, tak to dělá vlastně jako i mentálně. A děje se to energeticky i v něm. No, tolik lidí zase stromky nevykopává, ale úplně vidím, jo, jak někdo tahá nějaký stromek a nemůže ho vytáhnout a obkopává ho ze všech stran a pořád a ty kořeny se šíří všema směrama. Jo. A možná, že i ten druh meditace si můžu udělat, to, že se snažím vytáhat všechny kořeny toho utrpení. Protože teprve pak mám rozjímat. No a pokud jste někdy vykopávali kořeny, tak víte, že to je makačka a že se u toho pěkně zapotíte, vydáte nějaké množství té fyzické energie. Tady by se mi chtělo říct, vlastně je to podobné, jako když jdete na Ošovu dynamickou meditaci, tam taky vydáváte nejdřív velké množství energie a pak nakonec jste byli chvilku v meditaci. Jo. Ono to se tomu říká vlastně, že to je meditace celé, ale de facto je to příprava na tu meditaci, která pak přijde. Aspoň tak to teda vidím, nevím, jak kdo jiný. Teprve pak rozjímej. Teprve až potom, co vydáte tu energii při kopání těch kořenů. A ono někdy, když si mám vizualizovat, že tahám a vytahávám kořeny a to utrpení, tak ono to jako vezme poměrně dost vnitřní jako síly, energie. Jo, pokud to chcete dělat poctivě, jo, že si večer lehnete do postele na 2 hodiny a vizualizujete si, že taháte ty kořeny, kořínky, vyčištíte tu svoji zahrádku, vlastně zahrádku své duše, tak teprve pak, až když to uděláte, tak tam sednete celý spocený, umolousaný od hlíny a teď můžete jako rozjímat, takhle vám tečou čůrky potu a možná se budete chtít nejdřív jako umýt, a pak se vrátit té zahradě, pak si uvědomíte, no a to je takový celý tady rozmrcasený, to není úplně to pravý ořechový, jak jsem si představoval, že budu rozjímat. Pravda se ti ozřejmí sama, takže já v klidu můžu jít a tu zahradu si můžu udělat, můžu si ji jako vyšperkovat, tady můžu udělat trávník, tady záhonek, tady udělám cestičku, tady rybníček, tamhle zasázím nějaký vyšší trávy, tam dám krmítko, udělám si nějakou takovou zahrádku svý duše. A až to vlastně budu dělat, tak vlastně budu pozorovat, co se se mnou energeticky děje. Tak já jsem vytrhal všechny ty kořeny, začal jsem si připravovat tu zahrádku, už se cítím líp a najednou, když jsem v té přítomnosti a vytvářím tu zahrádku své duše,
tak najednou dostanu vhled. Najednou se mi něco ozřejmí úplně samo. Je tam vlastně nulové úsilí. Já jsem vlastně o nic neusiloval. Nic jsem nehledal, žádnou pravdu. Já jsem se jenom staral o to, aby moje zahrádka duše byla že se na ní rozplynu. Pomoc přichází ve správný čas. A možná jste si říkali, tak teda mohl někdo přijít a pomoct mi s tou zahradou a vykopat to utrpení. Znáte ten pocit, jo, že tak vy jediný v té rodině se tady o něco snažíte, vy tady duchově makáte vlastně za všechny, oni to ani nevědí, ani to nikdo neocení a zase já mám tady teď makat. Pomoc přichází ve správný čas, až když mi kopu to utrpení z kořeny, až když začnu tu zahrádku, získám nějaký vhled, protože se mi něco otevře, tak pak přijde nějaká pomoc. A teď ještě není řečeno jaká. Možná to bude příval krásné výlí energie, která do vás se stoupí najednou, třeba se budete cítit lehčí. A vy budete najednou vědět, že jo, takhle... Takhle jsem si to nějak představoval. Takhle lehce tím a rokem půjdu. Chtělo by se mi říct, že jste minulý rok na tom pracovali. No jo, ale tohle jste vládce pro rok 2020. A pozor, magická pravda. Magická pravda tohoto roku je, a jsem si podrbal ten svou moudrej vůz, že kdo koncem roku 2019 neprošel branou do tmy a neutkal se svými strachy, s tím svým utrpením vlastně, tak vlastně v tomhle roce bude víc manifestovat toho, nebo to, čeho se bojí, než to, co je v souladu s jeho duší. Jo? Takže buďte rádi za to, že jste duchovně makali minulý rok. Já říkám, moji odběratelé na mém YouTube kanále mohou být tak nějak v klidu. Aspoň když si vyslechli tu věžbu, tak to nějak... Já nemůžu říct, že by byla všemocná ta věžba, ale mám takovej pocit, že člověk dostane nějakou inspiraci, něco se vyčistí už jenom tím, že to poslouchám, tak taková hrůza to snad pro ty mé odběratelé nebude. Doufám. Přeju si to. A magická pravda a neznamená, že musí být nutně krásná pravda. Jo, to my tak máme uložený, že magická pravda to je, že se nad tím tak jako rozplyneme, ale nemusí to tak být. Magická pravda je právě v tom, že se ukáže ten magický rozměr té pravdy. Tak tohle si zmanifestoval na základě svých strachů, tohle si manifestoval na základě svých láskyplných myšlenek. A teď ty láskyplné myšlenky jsou v duchu, že prosvětluju svůj život a přijímám sám sebe. A přijímám svůj život takový, jaký je, a nesnažím se předstírat, že je jiný. No jo. Takže nejagáš. Je to karta číslo 25, takže možná, že to bude platit zejména pro ty, kteří jsou vibračně v roce sedmičky, anebo kteří mají životní číslo 7. A ještě mi tam chodí, že ti, kteří dovrší 25. rok života, tak pro ty kor, to bude jako... A tam mi chodí spíš ten... negativní nádech trošku, jo? Že tam budou spíš manifestovat ty svý strachy, jako, protože 25 není ještě moc duchovního uvědomění. Prosím vás, to neříkám, že nemůže být 25-letý člověk duchovně uvědomělý, jenom mi přijde, že to je ještě z části jako takové nevinné. Ta nevinnost tomu dává určitou ochranu, ale zároveň jako nějakou lekcí projít musíme. Jo? Takže v těch 25 jako kdyby jsme se měli něco naučit. Tak to mi chodí pod tím nejagášem. No a než se pustím do výkladu pro jednotlivá znamení siderického i nekválního zvěrokruhu, takže dávejte pozor na ten následující snip, kde se vám odroluje, jaké znamení, jak dlouhé je i nekvální, protože každé znamení je jinak dlouhé, například pana je extrémně dlouhá.
to znamená vlastně, jak dlouho slunce zůstává skutečně v tom znamení. Je to jiné oproti tradiční astrologii. Nikomu nezakazuju, aby se na tenhle ten pořad díval podle svého tradičního znamení, jenom ten, kdo mě zřejmě odebírá, si už k tomu došel, že je lepší si to sledovat podle toho, podle té siderické astrologie. Tak asi tak. A pokud by někdo z vás chtěl konzultaci, je možné přijet za mnou do Desné v Jizerských horách na osobní konzultaci. Je také možné využít RP pohotovosti nebo e-mailové konzultace. A pak na mém webu je mnoho videovýkladů, dálkových procesů, online seminářů a ročních školiček jako Rok s anděli, Rok s anděli 2, Rok s tarotem, Rok se špalíčky. Je tam poměrně dost široká nabídka, takže každý si může vybrat to, co je mu blízké. Je tam i dálková péče, pokud někdo má rád dálkovou péči, dálková zasvěcení. Takže skutečně je tam široká nabídka. Neváhejte se na mě obrátit. Tak jo, no a už jdeme na to. Připraveni? Milí štíři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho čtení. No a mrkneme se spolu na to, co vás čeká, nebo co vám karty chtějí sdělit k tomu nadcházejícímu roku 2020. Asi bude záviset taky na tom, kdy se na něj díváte. Možná, že to pro vás bude takové shrnutí. No. Když se dívám na oblast lásky u vás, tak tady je trošičku, že dáváte od ní jako ruce pryč. Ale ne z toho důvodu, že byste se snad chtěli jako izolovat, spíš jako, že vám přijde, že vám chybí nějaká zkušenost. A bojíte se tady vrhnout do nějakého vztahu, který je pro vás jako nebezpečný v tomhle ohledu. Jo? Může to být třeba, že nemáte zkušenost se vztahem s mladším partnerem, jo? Který by byl třeba mladší o 10, o 15 roků. A tak vy si dáte jako stranou ty ruce pryč. Nechcete ho přece manipulovat, jste zkušenější, jste moudřejší, takže jednak byste ho mohli manipulovat. Pak vám tam chodí, že skutečně nemáte tu zkušenost s tím mladším partnerem, vůbec nevíte, co by to s váma udělalo, s ním udělalo. A tak vlastně začnete dělat takovou rešerši. Rešerši, říkám to dobře. Takový průzkum si začnete dělat, jo. Jako, jak to mají jiný, kdo má ty zkušenosti, začnete si k tomu něco načítat. A stejně tak, protože to je obecný výklad, to může být naopak, jo, že se starším partnerem například nemáte zkušenosti. A když se ale dívám na výdej energie, tak poměrně té energie vydáváte na péči o druhé lidi, takže tady máte možná i strach o to, že byste toho druhého zahrnuli svojí péčí. Ono, ta energie té péče z vás jako proudí přirozeně, jo? Je tam, ale je tam i touha dát něčemu jako život. To tam je taky. Takže vlastně výdej energie jde na to dát něčemu život. Úplně tady vidím vetřelčí matku, královnu, která dává život vetřelcům. Teď to tady není myšleno jako nějak negativně, jenom, že to je něco jako pudovýho, jako že to není možný jako zastavit, že to je vlastně od přírody, jako že vám to je
daný nějakým způsobem dát ten život. A vlastně to nesouvisí s tím, jestli to máte v hlavě promyšlený. Jo? Možná se mohl říct včelí královna, znělo by to líp, jako včelí královna. Jo? Ale když říkám výdej energie, nemusí to být nutně, že dávám život jakoby dítěti skrze sebe, ale něčemu. A možná, že ta paralela vetřelčí královna a včelí královna je ještě v tom, že já můžu vydávat energii jak na dobré věci, tak na špatné věci, které uvádím v život, protože tady přišly ty špatné věci, jakoby v úvodu, tak jako první, tak bych se zamyslel právě na tom, čemu věnuji svoji energii. Jo? A přičemž já nevnímám ty vetřelce, a nevím, proč mě to tady nutí o nich mluvit, jako vyloženě negativní, teď v tomhle výkladu, jde jako o jinou entitu, která má nějaký svůj mechanismus rozmnožovací, který až vyhlazovací. A mně přijde, že tady jako tady jako kdybych si měl najít stejné, jako stejně smýšlející, stejně vyzařující, stejně naladěné osoby k sobě. Že to je ta informace, kterou máte dostat. Já budu vydávat energii třeba v tomto duchu, ale pokud ji vydávám ve stejně smýšlející skupině naladěné, tak je to v pořádku. Jakmile to je ale v prostředí, která to jako neakceptuje tuhle energii, no tak a teď, když to dám do té lidské roviny, možná to je moc složitý s tím vetřelčím a včelím, ale tak si dokážu představit ezotericky naladěnou společnost a teď tam přijde člověk, který tam začne střílet prostě nějaký jedy. A ty tomu věříš, jo? Tomu, co říkáš. Jo, že to je taková ta vetřelčí energie v tu chvíli. Jako najít si stejně smýšlející skupinu a je to v pořádku. Přece nebudu vydávat energii na to, abych někoho probouzel. Jo, takže tak. Jsem se u toho nějak zastavil. Když se podívám na výdělky, no asi je to důležitý. Na výdělky, tak tam je spokojenost, tam jako není pocit, že bych byl podceněný nebo přeceněný. Jo, jsem spokojený s tím, kolik vydělávám. Iluze tady nějaké jsou ohledně rozhodovacího procesu. Jako kdybyste zvolili nějaký špatný filtr nebo špatný klíč v procesu rozhodování a pak vám to teprve došlo, ale přijde mi, že zavčasu to zjistíte a opravíte, přičemž si tam nasypete popel na hlavu, bude to dobrý. Když se dívám na podvody, tak bych si dával pozor na zaměstnance, pokud jste zaměstnavatel, jakože bych to nenechával bez dohledu, tam jako je tendence spíš se flinkat, než jako... A ještě tam je, že někdo chce zneužít své sexuální energie. Buď v práci nedělá to, co dělat má, já nevím, třeba sleduje pornografii, nebo je na seznamkách, nebo se snaží nějak vás obelstít milým úsměvem nebo mrknutím nebo tím, že jako se mu líbíte nebo jo, je tam něco takového, co není úplně košer. A z opačné pozice, pokud něco toho děláte na pracovišti, tak bych si dával velkého majzla v tomhle roce, protože by to mohlo být odhaleno a ten důsledek není ani tak špatný, jako to odhalení, které by vám bylo sakramensky nepříjemné. A když se dívám na spokojenost, tak spokojenost je tu paradoxně v práci. Jsem spokojený v práci, jsem spokojený s tím, co dělám. A přesto tady je takový jako varování, jakože, aby to tam bylo jako čistý. No. Jakože ještě mi chodí, na firemní byt si prostě nepozvete. Gigola. Na firemní byt si nepozvete milence, na firemní byt si jako tam bych si nechal profesionální jako přístup, že prostě práce a nic jinýho ani omylem. Jo. Nevím, kdyby přišla náhodou nějaká kontrola, nebo kdyby náhodou vám šoupli nabit nějakého spolupracovníka, nebo co pak budete dělat. Tak to mi chodí. Úplně mi to tady vás jako strašně drží. Jak je to jako důležitý.
Když se dívám na harmonogram, tak mně přijde, že jste jako spokojený, že na sebe nenecháte natlačit moc práce, takže v pohodě. Změny se tady dotýkají spíš nějakého, spíš vašeho rodu, spíš rozložení energie v rodinném systému skrze možný odchod někoho, jo, skrze úmrtí. Když se dívám na vize, tak tam jsou ty vize čistě pracovní, takže musím říct, že jako v celku to oproti jiným znamením máte docela dost jako srovnaný na ten rok 2020. Tady není nějaký tápání, jo, ostatní znamení to tak jako tápou. Vy tady máte vlastně lehkost, jako musím taky říct, že u vašeho výkladu se jako u prvního cítím jako lehce. Jo, u ostatních tady bylo, jak když jsem pod nějakou vodou, mlhou, v kaši nějaký, a tady u vás se cítím jako lehce. Tady to prostě frčí, takže za mě jako paráda. No, pojďme se podívat na špalíčky. Když budete upřímní v roce 2020, tak přestanete zneužívat děti. Tady je to myšleno ve smyslu dones, přines, kde jsi byl, odnes tohle s támhle babičce, jakože budete k ním takhle jako příkrý. Když budete víc v meditaci, no tak vydaho, tak budete mít prázdnou hlavu, to je dobrý. Když budete dělat, co vás baví, tak si u toho i odpočinete. Tak, jak se připravit na rok 2020? Jak se připravit na tu cestu tím rokem? Jak vnitřní, tak vnější. Vrtok znamená, že ti něco chybí. Přijde mi jenom uvědomit si, co mi chybí, jo, skrz nějaký vrtok, který mám. Snažím se na něco poukázat. Tak jsem vlastně jakoby otevřený těm vrtochům. Pozoruju své vrtochy a pozoruju, co tím sleduju, když říkám, že tady se mi nelíbí, co tím chci vlastně říct. Tak, barvičky. Jaké barvy budou sedět vaši duši nejvíc v roce 2020? Indigová. To nevím, Aridliel mi tady skočil, takže i žlutá. Tak. Slovo, které když uslyšíte, tak by vás mělo zatáhat za uši a měli byste si uvědomit kontext svůj v té chvíli a slovo v tom kontextu a příběh si měli vyslechnout jako za tím slovem. Z rádia, z televize, náhodně vyslechnutý hovor. Soukolí, až uslyšíte slovo soukolí. Tak, a moudrost, kterou objevíte, když vykopete utrpení i z kořeny. Wow, posvátný dobytek. Čas Velikonoc, co si vykoleduješ, závisí od velikosti tvé pomlásky a umu přednést verše. Nechej být, co není tvé, 7 pokladů, 7 dětí, rodinné neštěstí. Zásah osudu jako boží pomoc. Nesuď, budeš souzen. A to stačí, tlachání k ničemu nevede, otčenáš. Tady tu kartu cítím hodně jako vyjasnění si otázek víry a odpoutání se od nějakého fatalismu. Jo? Máte to stejný jako vaše předchozí znamení. Tak jo, já myslím, že takhle to už nechám. No a budu se těšit na vás někdy příště.